Moc krát děkuju. Um, tak já vás tady všechny vítám a moc děkuji za pozvání. Um, jsem moc rád, že můžu takovou příležitost s váma dneska mluvit. A téma, který jsem si říkal, že by mohlo snad být pro vás zajímavý, um, tak jsem jako přemýšlel uh, sám nad sebou, když jsem ještě studoval, nebo když jsem uh, třeba začínal a všichni jsme řešili hodně jako ty technické věci, řešili, jak vlastně metod, metodologický a tak. A vlastně pak při tom um, přestupu a vlastně dalším jako postupu tím žebříčkem um, profesním, kdy se člověk stává trochu seniornějším. Tak jsem si vlastně začal uvědomovat, že všechny ty věci, samozřejmě, ty techniky, metody, programy a tak, že jsou sice skvělý a důležitý pro tu naši práci. Ale vlastně, že. Kolem sebe a i na sobě jsem viděl, že nám chybí takový občas širší kontext té naší organizace, proč to vůbec děláme, jak té organizaci pomáháme, jak o tom mluvit s různýma lidma. A tak jsem si říkal a doufám, že se to potvrdí, že tohle by mohlo být téma, který by vám mohlo jako naťuknout vůbec tenhle pohled. Určitě spousta z vás jako se s tím setkala, ale já bych se chtěl dneska podívat na to z několika pohledů, kterým se zabývám třeba jenom posledních pár let. Jak to dneska teda bude probíhat? Kliknu, že vám to funguje tak. Byl bych hrozně rád, kdyby to probíhalo interaktivně. To znamená, ptejte se, hlašte se, komentujte nebo přispívejte do chatu, já se to pak snad dozvím um, skrz Moniku nebo Kristýnu. Um, budu moc rád, když to nebude jenom, že já tady něco povídám, ale když, abyste si z toho opravdu něco odnesli a hned za chvilku budeme příležitost si to vyzkoušet. Um, takže to je první věc. A potom ty témata, které bych s váma chtěl dneska naťuknout, tak nejdřív vám zmíním něco trošku o sobě a vůbec jako o té mojej cestě v uvozovkách k biznesu. Já taky se zmíním proto o tom, proč tam dávám ty úvozovky docela často. Chtěl bych s vámi projít to, co to teda vlastně ten takzvaný biznis je, kde v rámci nějaký organizace se nacházíme my, když děláme design a výzkum, jak můžeme rámovat tu naši práci, aby jsme si v rámci té organizace rozuměli, jakou hodnotu my vlastně přinášíme. A tam bych navázal potom na to hlavní téma nebo téma, s kterým jsem to zarámoval, a to je experience economy. Co to vůbec je, proč by nás to mělo zajímat a proč to taky můžeme využít, když mluvíme s lidma v organizacích. Tam naťuknu taky portrovy konkurenční strategie a zakončíme to jenom takovými základníma kamenama, co to teda vlastně jako business case, proč by nás to mělo zajímat i jako designéry nebo výzkumníky a zase jak to můžeme využít v naší práci, aby jsme přinešli větší hodnotu té společnosti no a samozřejmě, aby jsme zlepšili život lidem, protože to je náš hlavní úkol. No a budu rád, ta diskuze je sice naplánovaná i nakonec, ale jak už jsem říkal, budu rád, když budete mít nějakou otázku nebo vás něco zaujme, nebo vlastně něčím budete nesouhlasit, budete mít jiný pohled, tak když ho nazdílíte už v průběhu. Tak, začnu jenom uh, hodně rychle o mě, abyste vůbec věděli, kdo jsem, proč tady jsem a proč mě tohle téma zajímá. Já se teda jmenuji Matěj Káněnský, uh, tomuhle oboru se věnuju už víc než 15 let. Uh, největší tým, který jsem vedl, uh, měl přes 40 lidí a... Docela jsem si jako prošel cestou od žádných budgetů, kdy všechno se dělalo gerila stylem, museli jsme být super in, inventivní v tom, jak vůbec se dostat k něčemu, až po to, že vlastně v těch velkých týmech eh, jsem měl zodpovědnost za opravdu docela velký budgety, a zase se člověk musel najednou naučit eh, v tomhle měřítku pracovat, eh, správně alokovat ty věci a tak dál. A vlastně i právě si o ty peníze říkat a vědět, eh, jak s biznesem komunikovat tak, aby ta naše práce vlastně byla ohodnocená a taky jsme na ní dostávali peníze, protože ultimátně potřebujete lidi, potřebujete nějaký budget, abyste mohli dělat výzkum kvalitní a tak dál. A to prostě nejde bez toho, aniž byste v té organizaci se uměli prodat a tu svoji práci. Um, já jsem pracoval s docela dost firmama už, snad některý z nich znáte, um, Mám nějaký ceny a tak, ale studoval jsem uh, ekonomiku a management na Vysoké škole chemicko-technologické v Praze. To už je docela dávno. A když jsem potom pracoval v Londýně, tak jsem si taky vystudoval Human-Computer Interaction na University College London, uh, což bylo úplně skvělý. Tam jsem se uh, opravdu hodně ponořil spíš do té výzkumné části než té designové a na základě toho jsem potom dostal vlastně práci v BBC, ze který bych řekl, že docela žiju dodnes. A bylo to fakt zajímavá zkušenost. Um, tak, tak to je jenom hodně krátce u mě. Myslím, že to nemusíme moc prodlužovat. No, a teď bychom si mohli vyzkoušet tu interakci. Takže mě by fakt hrozně zajímalo, když jste vlastně na tuhle přednášku nějakou interaktivní diskuzi přicházeli. Tak jestli to téma ve vás nějak zarezonovalo a jestli máte nějaké očekávání, nebo jestli jste přemýšleli na to, nad tím, co byste si chtěli z dneška odníst. Tak kdybyste tohle se mnou mohli hned takhle na začátku nazdílet, že díky tomu třeba i budu vědět, na co se víc zaměřit, tak budu moc rád. můžete psát do chatu, ale určitě se nebráníme tomu, abyste mluvili na mikrofon. Tak já nevím, jestli můžu. Určitě. A Super. I jako tady tohle téma mě hrozně zaujalo i z toho důvodu, že mě přijde jako takové hodně opomíjené v těch organizacích mm. u nás, aspoň, s čím Aha. jsem se setkala, a je z pohledu jak zaměstnanců, tak celkově třeba z pohledu toho, z toho oddělení, který já nevím, jako knihovna, když to vezmu jako celek, tak v rámci mm. instituce bojuje o finance hlavně teďka. Mm. A mm. přijde mi, že jako ty knihovny jako by to mohly u mě trošku líp. Hmm. Takže jestli ještě můžu doplnit, takže uh, by vás třeba i zajímalo, jakým způsobem to rámovat um, pro tu knihovnu, ve které děláte? Mm. Tak záleží asi celkově na, na ostatní, jo. já nevím, jako si chtějí <laughs> moc jako knihovnickým směrem nebo spíš ten informační, ale přijde mi, že to je asi. asi problém jako trošku celkově, že to nemusí být hmm. narámovaný jenom na ty knihovny, ale Rozumím. tady to zrovna jako cítím. Jo, mhm, díky. Vím, že tohle je taková jiná dynamika, když je nás tady 75 versus když nás tady třeba je 10. Ale budu fakt moc rád, když ještě aspoň jeden, dva lidi nás dílí. Tak to zku, pojďme zkusit. Tak jestli bych mohla se přidat ke že by mě taky zaujalo spíš to zaměření na knihovny. Hmm, hmm. Ještě tady máme jeden, jeden komentář přímo z učebny. Mm -hmm. Já jsem se jednou představil, vlastně mě by zajímalo v rámci přednášky, jestli je vrát vlastně nějaký ty emergence nových AI nástrojů, to ovlivnilo i UX design právě nedávno jsem jen tak zájmově kroužil a právě jsem narazil na nějaký už primitivnější vlastně služby, které jsou schopný provádět některé úkony takhle designérů, a tak jestli už zasahuje hmm. do té praxe například. Super, děkuju. OK, to, to, je možná téma, který ještě jako trošku za tím naším tématem, ale to vůbec nevadí. Já myslím, že i v té diskuzi potom dál to můžeme klidně otevřít i jako úplně ze široka. A pokud budu schopný nějak odpovědět, nebo na to budu mít formulovaný třeba názor, tak moc rád nazdílím. A moc děkuju, že jste se aspoň trošku zapojili a budu rád, když takovým způsobem budem vlastně, bude ta dnešní diskuze probíhat. A já bych vám teď chtěl s vámi nazdít trošku jako moji cestu k tomuhle tématu vůbec. A protože když jsem tak jako začínal v designu a ve výzkumu, tak jsem si představoval, nebo to byl takový ten jakože um, trochu spasitelský komplex a myslím, že ho vidím u UX designérů skoro kam se podívám, um, že my jsme jako, my si připadáme, že my jsme jako ty uh, trochu, tak trošku vyvolení, protože my bojujeme za ty uživatelé, my jako fakt víme, co chtějí, uh, my se jim snažíme pomoct a vlastně všichni ostatní jsou tak trochu proti. Uh, jo, jsou tam ty různí vývojáři, marketing, ten to chce všechno jenom prodat. Uh, je jim to úplně jedno, jestli tam je něco, co je hrozný dark pattern nebo něco dalšího. Uh, máme tam uh, ten samotný biznis, kdy vlastně, zvlášť na začátku se s ním vlastně člověk s těma lidmi ani pomalu nepotká, ale má je tak trošku demonizovaný, že to jsou zase lidi, kteří jako navrhli ten systém tak, že je teď jako vlastně blbej, tak jim to tak trošku třeba občas dáváme za vinu a připadáme si, že my jsme jako ty dobrý, který to všichni, všechno zachrání. No a já jsem tam rozhodně nebyl tady a s tímhle názorem, nebo takým postojem, bych řekl, se setkávám docela často. A já jsem určitě nebyl výjimka na začátku. Taky jsem si říkal, prostě jak je fantastický, nebo obecně informační vědy, design jako takovej a bylo by skvělý, kdybychom my teda jako měli větší slovo u těch rozhodnutí, aby ty produkty a služby, aby opravdu jako byly uživatelský. No. Když se bavíme o biznesu, tak nemůže uh, chybět nějaký takovejhle sexy obrázek z databanky. Uh, každopádně nechal tam jenom chvíli, ale chci mluvit teď o tom, co se stane, když člověk trošku změní mindset a zkamarádí se s tím biznesem. Um, já jsem napsal takovou velkou case study, která je k dispozici zdarma na mídiu. Je to fakt docela dlouhý článek a dneska z něho budu docela dost čerpat. A já jsem měl možnost v jedné velké společnosti globální se dostat do úplně toho nejvyššího vedení, respektive tomu nejvyššímu vedení prezentovat a vlastně zkusit jim v vozovkách prodat nějaký náš postup a náš nápad. No a jak jsem k tomu vlastně přistoupil, už nějakou znalostí uh, té organizace. Já jsem, vždycky musíte vědět, komu vlastně, s kým budete mluvit, takže já jsem si udělal docela velký výzkum uh, na toho člověka, který byl klíčový decision maker. Uh, zjistil jsem, že jako každý správný CEO samozřejmě se hodně zajímá o čísla, hodně se zajímá o to, jaký dopad bude mít to, co děláme, uh, jak to pomůže tomu biznesu uspět ve velkém konkurenčním prostředí a tak. Takže jsem si na tohle dal opravdu velký pozor. A byl to takový den, který byl plný různých jako m, přednášek, nějakých prezentací a tak tomu top managementu. A jeden z těch slotů jsem měl já. A tak jsem vlastně to uchopil tímhle způsobem, kdy jsem tady to bylo o design systémech a jak vlastně nám můžou pomoct. A design systém je mimochodem, třeba pro ty z vás, kteří se s tím nepotkávají, tak design systém je taková knihovna různých designových komponentů, ze kterých pak můžeme skládat ty uživatelská rozhraní. A zároveň to je většinou um, taková sběrnice všech možných guideline, uh, návodů a tak, jak to vlastně, jak s tím vlastně pracovat. A když se tohle dělá dobře, tak to má velký dopad na biznis a, a má to dopad třeba na to, že ušetříte velký náklady za vývoj že ušetříte náklady za grafický design a zároveň vám zbyde díky tomu čas na to opravdu porozumět tomu problému a věnovat se User Experience. No, teď to vezmu jen tak z rychlíku, ale vlastně argumentoval jsem věcma, a tohle jsou věci, které člověk najde na internetu, když se zajímá o nějaký problém, tak většinou najde docela dost materiálu, jak mluvit o tom problému trošku jinak. A Třeba u toho design systému. Uh, já jsem vlastně neargumentoval tím, že to bude skvělý, že budeme tady dělat uh, jako interfejsy uh, s tím, že budou všechny jako hezký a budou um, jednodušší k užívání, Tož byla pravda samozřejmě, ale když mluvíte k biz biznesu, tak chcete mluvit trošku řečí čísel. A když jim řeknete, že to bude o 31 rychlejší, že tam bude lepší kvalita toho kódu nebo něčeho, že ušetříte 30 že ušetříte 34 na designu, na tom času, jak se to dlouho dělá, že třeba postavíte web 10x až 20x rychleji. A že třeba tady jeden příklad, kdy Lloyds Bank v Anglii díky takovým systémům šetří cca 200 tisíc liber za projekt, tak najednou získáte pozornost. A pokud máte pak i dobrý návrh, jak se k tomuhle přiblížit, tak je to úplně jiná diskuze jednou s top managementem, protože už vlastně oni chápou, jaký je ten benefit, jaký bude dopad toho, co chcete jim nabídnout. Já tady hodně používám takový... Jako ten biznis v úvozovkách, co to teda vlastně jako je. Uh, určitě jste se setkali uh, tady s tímhletím Vénovým diagramem. Ten se užívá v různých variacích, jejich tisíce, um, když se, když mluvíme o user experience, nebo když mluvíme o inovacích, nebo když mluvíme o designovém myšlení. A často se tam objevuje tahle, eh, tahle, ta řekněme, trojice té eh, desirability. Um, jsem tam měl, jak se to řekne, česky, nějaké jakože, uh, jo, něco po čem toužíme. No, uh, si rozumíme. Potom je tam feasibility, to znamená, jestli to dokážeme postavit, tu věc, a nějaká viability, který se často přezdívá business, to je to, jestli ta věc taky na tom trhu bude úspěšná. A většinou jako cílem té vaší práce je to všechno propojit. Uh, to znamená, aby byl dobrý produkt nebo služba, tak chcete, aby to lidi rádi používali, aby jim to dávalo smysl, aby to ideálně chtěli, uh, aby jsme to taky dokázali. Postavit a udržovat z technického pohledu, no aby jsme to taky dokázali prodávat, ať už zatím je cokoliv, protože samozřejmě někteří z vás dělají v komerčních organizacích, někteří z vás můžou dělat v nezisku, ve veřejném sektoru a tak. Tak nemusíte si představovat, že biznis znamená jako vždycky jenom to komerč, nějaký komerční svět, ale vždycky tam bude nějaká metrika, že vždycky tam bude něco, díky čemu ten biznis žije. A může to být to, že máte nějaký počet uživatelů nebo že, že jsou nějakým způsobem uh, aktivní a za to dostáváte třeba příspěvky, nebo budete mít tradiční, prodáváte nějakou službu nebo nějaký produkt, uh, tak za to tím ta firma vydělává a tak dál. Takže může tam být vlastně lecos, je to vždycky nějaká metrika, uh, která, kterou optimalizujete, aby ten biznis byl života schopný udržitelně. No nicméně, co se často objevuje, je vlastně tady tenhle ten diagram v jiný variaci, kdy vždycky říkáme, tady je ten biznis, tady jsou nějaký uživatelé, tady je ta technologie a teď ten střed, to je, kde je ta jako user experience. To je to, kde se to všechno děje a my jsme často ty user experience designers nebo ty experti v této oblasti, takže my vlastně tomu všemu rozumíme nejlíp, protože my od čeho víme trochu. A ta user experience je ten zlatý grál, Abyste věděli, že si nevymýšlím, když říkám, že těch variací je fakt hodně, uh, tak tady jenom v Google UX venu v diagram a těch variací je opravdu hodně s tím user experience v prostředku a vlastně, že si myslíme, že, uh, že my jsme vlastně takový ten trochu král, jak jsem tady říkal, to, že um, tak nějak jako rozumíme spouště disciplíny, že rozumíme, co ty uživatelé potřebují, nebo aspoň si to myslíme, uh, tak často se setkáváme s tím, že jako tak trochu cítíme, že ten biznis nebo ta organizace nám úplně nerozumí, možná jde to i trochu proti nám, protože my přece hrajeme za to uživatele a když ten bude spokojený, tak všechno bude dobrý. No, chtěl bych se teď z tohohle uh, světa Vénových diagramů dostat trošku k jinému obrázku. A tenhle obrázek sdílel Andy Bad, tady na uh, přednášce, docela nedávný v Praze, kterou organizovali klucistu Fresh. A on se tam dotýkal toho, že tenhle ten diagram, na který jsme se tady dívali, že je dost zavádějící, že právě nám dává tu představu, že jako ten design a výzkum a vůbec to, co děláme, je alfa a omega skoro všeho v té organizaci. No ale fakt je ten, že není. Že my jsme, ať už děláte cokoliv, tak z každý té role jste součástí nějakého většího celku. Um, u designu nebo u výzkumu nebo u dalších uh, těchto oblastí um, si často vlastně tak trochu překrýváme s marketingem, trochu se překrýváme se salesem, trochu se překrýváme s product managementem. Samozřejmě jsme tady v tom výzkumu, bavíme se s inženýrama, uh, bavíme se s analytikama, samozřejmě se potřebujeme bavit s těma klasickýma uh, funkcema. Jako, je, jako jsou finance a tak dále, protože potřebujeme na, mít na ty věci peníze. A jsme vlastně jedna, jedna funkce z mnoha, která v tom celém kontextu té firmy nemá nějakou výsadní pozici. Prostě bez těch všech, všech ostatních funkcí ta firma nebude dobře fungovat. A tohle je dobré si uvědomit a vlastně jako přemýšlet o tom, čím já pomáhám té společnosti nebo té organizaci, jaká je ta moje role v tom širším kontextu. A jak můžu tou svojí prací vlastně té firmě co nejvíc pomoct. Um, takže jak bychom mohli rámovat tu naši práci. Dám jenom takový vlastně jednoduchý příklad. Um, chtěl bych vás trochu podpořit v tom, abyste si vůbec jako uvědomili, jak když mluvíte o své práci, tak jak ji prezentujete. Jestli často popisujete třeba to, co jste udělali, nebo jestli mluvíte o tom, jaký to bude mít dopad. A když už mluvíte o tom, jaký to bude mít dopad, tak na koho nebo na co? Tohle je stránka jedné společnosti, pro kterou jsem dělal. Je to víceméně nezisková organizace, jmenuje se Witch. Je to takový specifický typ organizace, který v Česku už, myslím, taky začíná uh, se objevovat. A to je takový, to, kde máte vlastně neziskovou organizaci, která ale vlastní x uh, for-profit organizations, to znamená nějakých komerčních firem, ale ty zisky těch komerčních firm, když mají ty zisky, tak jdou zpátky ty neziskovce, aby ona mohla financovat nějakou svoji bohulibou činnost. A Witch je jedna z nejstarších uh, organizací. Na ochranu spotřebitelů na světě. Je vlastně dělá něco jako náš český, český združení na ochranu spotřebitelů a zároveň něco mezi D-testem. Má docela jako hodně velký rozptyl toho všeho, co dělá. No a tak si představte, že byste dostali za úkol redesignovat třeba tady tenhle ten jejich web. A teď byste, teď tohle by byl váš výsledek. Uh, tohle je současná stránka a, a teď byste jim měli prezentovat vlastně tomu managementu a vysvětlit, proč je to jako dobrý řešení. No, co se často děje, když někdo ukazuje náš výsledek nebo výsledek práce designérů a výzkumníků, tak přijde s tím, že, uh, že začne popisovat, co je na té stránce. Takže to může vypadat něco jako No tak předělali jsme tady horní menu, protože v tom menu, protože v tom menu to nebylo moc rozumitelné a teď tady máme teda na první pozici cost of living help, na druhý pozici máme technologie, na třetím místě home a garden. Teď už se chcete pomalu zabít, takže nebudu dál pokračovat. Pak teda půjdete dál, řekne, no tady jsme dali jako call to action, aby se lidi... Uh, přihlásili k nám, no a tady jsou pak nějaké nejnovější novinky, a takhle pokračujete. Uh, a teď byste chtěli, aby vám tenhle design třeba ten top management schválil. Tak co myslíte? Uh, schválil by vám ho? Co tam chybí? Jestli tam něco chybí? O čem byste mluvili, kdybyste něco takového měli prezentovat? To je výzva k akci. Pojďme zkusit, uh, jestli máte někdo nějaký názor, tak budu moc rád, že ho nás dílíte. Já bych asi udělala nějaký uh, jako přístup uh, uživatele. z pohledu přístupu uživatele, jak na to nahlíží asi přibližně a nějakou tu cestu. Hmm. Můžete být ještě specifičtější. Uh, u toho uživatele? Nevím, že si udělám nějakého pan. modelového uživatele, dejme tomu, jo. jaký asi tak přibližně je, co hmm. tak, co asi požaduje, jak přistupuje k té nabídce a potom cestu vlastně tou nabídkou k toho uživatele. Hmm. Hmm. A možná, kolegyně, mm -hmm. naráží i na to vlastně přímý, prezentovat, proč by se ten uživatel vlastně měl vrátit, proč by se to mělo platit, proč to využívat. Hmm. Ještě další podněty, jak byste to prezentovali, a co byste, co byste akcentovali? Máme tady poznámku z nevím, jestli to, to mm -hmm. bude slyšet, tak zkuste křičet. Vlastně už na první pohled že to přijde vlastně jako svým příbuzné, že teď jsem se jenom řekla našel stránky BBC, už v Británii je nejsledovanější médium, ale vlastně ten design toho webu, nevím, jestli je to ta hodně dočta nebo to rozdělení, to připomíná tu stránku, takže vlastně, to může být čistý familiarity, že že hromada lidí, nebo je už na, na BBC, že je to předané, řekla na to rozložení, tak vlastně, když to hodíme do tohohle formátu, na který jsou zvyklí, tak se jim někdo bude to fungovat. Bylo to jo. Troš, ta, musel jsem se to snažit, ale myslím si, že jsem, že jsem to slyšel. Uh, chápu, že to je nějaká jako uh, familiárnost, nebo uh, vlastně, že to je nějaký vzor, pattern, který se používá už na uh, jiných, nenutně přímo konkurenčních webech, ale řekněme nějakých jako velkých webech, takže očekáváme, že ty lidi budou mít podobný mentální model a proto se jim to bude používat snadněji. Chápu to správně. Ano. Jo, <laughs> super. Ještě někdo má nějaký podnět, budu moc rád. Rád to, že u nás. Jsme. Tak jo. Um. No, moc děkuji za tyhle, za tyhle poznámky. Určitě, vlastně jako jedna věc, to, že vůbec mluvíme o tom, uh, vy jste, kdybych to měl nějak zabalit, tak já bych to zabalil tak, že mluvíte uh, z části o tom našem cílovém publiku, pro koho to vlastně děláme a proč a co tyhle lidi potřebují. A to, co přišlo tam ze třídy uh, od kolegy, tak ten vlastně narážel na to, že můžeme třeba jako teoreticky využít to, i když tam já bych byl dost opatrný, vlastně využívat nějaký jako web, který považujeme za benchmark nebo něco, k čemu bychom se mohli chtít přiblížit. Takže můžeme jako využít podobný vzorce toho designu, Um, který si myslíme, že vlastně pro ně fungují, takže by pro nás mohly fungovat ta taky. Možná jenom k tomu udělám takovou maličkou odbočku, když jsme na tohle narazili. Uh, proč jsem říkal, že bych s tímhle uh, byl opatrný? Um, vy vlastně, pokud nemáte vnitřní informace z té společnosti, neznáte data toho, jak se té stránce daří, uh, jak moc jí lidi používají, jak jí navštěvujou, navštěvují, tak vlastně se vystavujete riziku, že uděláte rozhodnutí, uh, který třeba vůbec nefunguje. Vy totiž vlastně, když nejste z té firmy a neznáte ty data, tak um, se vystavujete riziku, že třeba té firmě to vůbec nefunguje. Uh, ona může být klidně velká, ale vlastně to třeba, ale vlastně možná to není dobře zoptimalizovaný pro to, co ty, co ty lidi potřebují. Takže já bych vlastně byl trošku opatrný s tím předpokladem, že když je nějaká firma velká, že to má všechno vyřešený a že to je jako to nejlepší řešení. Nicméně zároveň často třeba i v mojí praxi jsme používali cizí stránky nebo stránky nějakých konkurentů k testování. A vlastně, aby jsme si to ověřili, protože to, že ten vzorec třeba z některé jiné stránky je lepší, je hypotéza. A hypotézy, jak všichni víte, to je prostě nějaký statement, který si myslíme, že je pravda, ale abychom se dozvěděli, jestli teda ji můžeme zamítnout, a nebo jestli s ní můžeme pracovat dál, a, tak potřebujeme udělat nějaký test. A, a takhle vlastně se dají velmi efektivně využívat konkurenční služby, když si chcete ověřit, jak třeba něco funguje nebo nefunguje. Ale určitě bych nepředpokládal jenom automaticky, že něco funguje. A i kdyby jo, tak ta firma nemá stejný zákazníky třeba jako vy. Takže to, co funguje pro někoho jiného, nemusí fungovat pro vás. Um, tak já bych se ještě vrátil k těm, um, k té cílové skupině. Určitě jedna věc, jako my jako designéři nebo lidé, kteří se zabývají službama z pohledu zákazníka, tak určitě chceme zmínit zákazníka, kde vlastně jako v tom, v tom jeho journey nebo cestě tahle ta třeba stránka zrovna hraje roli. Nicméně šel bych ještě mnohem dál a z toho, co jsem tady popisoval na začátku, že jenom popisuju, co je na té stránce, tak vlastně vy chcete vytvořit příběh ideálně toho zákazníka, co tam vlastně, co se tam děje, ale hlavně proč jste udělali nějaké rozhodnutí a jaký to bude mít dopad na tu společnost? To znamená, vy třeba můžete říct, a samozřejmě to záleží na tom, jak, jak důsledný jste při tom výzkumu, jak důsledný jste potom při aplikaci e, nějakých nápadů a zase jejich testování. A jak důsledný jste třeba i v tom sledovat nějaké analytiky, které už třeba znáte z předchozích verzí nějaký služby když říkám analytiky, tak tím myslím vlastně všechny data, které můžete získat už dneska a ty, těch dat je obrovské množství o tom, kudy lidi chodějí, na co nejvíc klikají, kde se zasekávají uh, a tak dál. A většinou máte nějaký čísla. Takže kdybyste vlastně tuhle stránku měli teď prodat někomu, uh, tak můžete mluvit o několika tématech. Můžete mluvit o tématech, které jsou víc takový vizuální. Můžete říct, jo, tahle ta stránka... Uh, Přichází s nějakým třeba novým jazykem designu, který je hodně čistý. Využívají ho i další stránky, bude to celý fungovat dohromady, dává to vlastně smysl jako jeden celek. Zároveň tady u té navigace, jak vidíte, tak jsme ji dali nahoru. Má nějaký nový pattern, který jsme testovali s 20 uživatelema. Všichni neměli, všichni. I, jí procházeli v podstatě bez problémů. Kdybyste měli ideálně i data, tak můžete říct, uh, protože ar, informační tech, architektura se dá velmi, řekl bych, docela snadno testovat, tak můžete říct i nějaký číslo. 80% lidí jakýkoliv úkol zvládlo naprosto bez problému, uh, 20% lidí to zvládlo po pěti vteřinách a tak dál. Můžete taky říct, že tady nahoře uh, můžete už předpokládat, že třeba někomu se tohle nemusí líbit, protože je to trošku divný. Uh, můžete říct, uh, a teď si trošku, teď já samozřejmě nevím, co ta, jak ta firma to testovala, ale předpokládám, když jsem tam pracoval, tak takhle jsme to dělali. Uh, tak můžeme říct, no můžete si všimnout, že je to tady zarovnaný středově, což, je možná trošku, což vypadá trošku divně, zároveň není to nějak extra zvýrazněný a přitom je to naše hlavní call to action, protože my potřebujeme, aby se lidi přihlašovali k odběru, aby jsme zkrátka mohli opravdu poskytovat tu naši službu, která, kterou děláme pro dobro lidí, protože jsme Združení na ochranu spotřebitelů. No a tady tohle jsme testovali s, se čtyřma dalšíma variantama. Mohli byste ty varianty ukázat, říct, že jste to nechali běžet na, třeba na webu měsíc, a že tahle ta varianta byla jednoznačně nejúspěšnější, protože se přes ní um, přihlásilo o 5% víc lidí. Když tohle řeknete, když budete mít tyhle data, když o tom budete takhle přemýšlet, tak většinou ne, vám nikdo neřekne, že tohle je blbý. Protože proč by to říkali? Vy jste jim vlastně uh, vysvětlili, proč se to tak udělali. Řekli jste jim ten příběh, jak jste k tomu došli. A řekli jste jim i data, kterými to máte podložený, že tohle řešení funguje. Může se občas objevit někdo, komu se to stejně nebude vizuálně líbit, protože prostě to vypadá možná trochu divně, ale ve výsledku to funguje. A teď je pak už můžete mít samozřejmě další diskuze. Ale velká, velký diskuze se vždycky točí třeba kolem Amazonu. Jehož web, možná čistě z grafického pohledu, není nic moc. No, ale ten web prostě funguje. Je to jedna z nejbohatších firm světa. A, a cokoliv tam změníte, tak může mít dopady uh, v řádu milionů dolarů. Takže jste dost opatrný, když tam nějaký změny děláte a opravdu je testujete hodně pečlivě, než, než vůbec nějakou změnu uvedete do provozu. Možná, pokud tohle neznáte, tak často se to dělá tak, že. Uh, testujete jenom jako velmi malou část provozu té stránky, to znamená, že třeba Amazon by dal nějaký, já nevím, 0,01% trafiku nebo všech přístupů na ten web a tomu by ukázal třeba nějakou novou verzi. Tam by si změřil, jestli to funguje nebo jestli naopak tam nemá nějaký problém a teprve potom by to postupně začal rolovat tu změnu dalším a dalším uživatelům, aby věděl, že to prostě něco neschodí nebo nezhorší třeba tu uživatelskou cestu tak, aby najednou ten biznis přestal fungovat. Chtěl bych vám ještě teď dát takhle jenom, když se bavíme vlastně o tom, jak se ty věci dají rámovat. Právě nejenom o tom, že, že jsme něco udělali a tak tady to je, ale vlastně opravdu přemýšlet o tom, proč jsme to udělali, pro koho jsme to udělali, ale primárně, jaký to bude mít dopad. A Často často, najdeme, často najdete spoustu problémů ve firmách. Najdete tam problémy typu, že uslyšíte manažery, jak se baví o tom, že, že třeba jsme hrozně pomalí, že nám hrozně trvá, než se někam dostaneme, nebo než nějaký náš nápad se zhmotní a my ho realizujeme. Nebo uslyšíte, uh, že prostě ne, nedodržujeme deadliny, že jsme si něco naplánovali, ale že to nevyšlo. Uh, nebo že. Hmm, Všechno, že je to všechno rozhádaný, že třeba máte vizitky, a do toho máte web, a do toho máte nějaký stánek někde, nebo máte knihovnu, ale všechno to vypadá trochu jinak. Vlastně vůbec nevím, s jakou firmou se bavím, a to vede k tomu, že ztrácíte důvěru. A tyhle problémy, které třeba slyšíte kolem sebe, že se o nich lidi baví, tak jsou velká studnice právě potenciálních témat, který můžete potom uchopit a vlastně skrz ně ukázat, jak tohle téma zlepšujete svojí prací. Takže je dobrý poslouchat, co se kde, co kde se šušká různě v kuchyňkách nebo při rozhovorech, co vlastně té firmě nejde. Nebo samozřejmě pokud s váma ta firma nebo organizace jakákoliv sdílí svoje výsledky, co se jim daří, co se jim nedaří, jaký mají cíle, tak na tyhle věci se zaměřovat. Tak tomu se ještě dostanu, to nechci teď předbíhat. Než půjdu dál, jsou k tomu do teď nějaký otázky nebo postřehy? Právě, že u nás ne, tak jestli nejsou ani online, Tak jo. Budu rád, když už jako v průběhu třeba, když, vám něco, když se vám něco vybaví nebo vám to zarezonuje třeba s něčím, co řešíte, tak klidně nás Já bych se teď teda pustil dál do toho, jakou teda my vlastně hodnotu těm organizacím přinášíme. Um, dám tady pár příkladů. Když mluvíte vlastně uh, o naší práci z pohledu biznesu a jak už jsem tady zmiňoval, ten biznis, kdo to vlastně teda je, biznis opravdu e, není nic jako abstraktního, jsou to konkrétní lidi, kteří dělají konkrétní rozhodnutí a dělají je většinou jako s nejlepším vědomím a svědomím toho, že pomáhají té společnosti. E, to znamená, občas můžeme mít pocit, že to jejich rozhodnutí nedává smysl, ale možná je to jenom kvůli tomu, že neznáme jeho širší kontext. E, tam myslím, že vzniká spousta nedorozumění, protože někdy třeba naše skvělé řešení, které jsme vymysleli, tak se třeba zamítne. Um, nebo ho ta firma um, nebo ta firma zkrátka dělá něco jiného a my si myslíme, že to je špatně, že měli dělat to, co my jsme navrhli, protože to je nejlepší. Ale většinou, aspoň z mojí zkušenosti, um, je to právě proto, že jsme třeba nebyli u nějakých um, diskuzí kde se ten manažer dozvěděl nějaký další informace, musí něco prioritizovat, protože by to mělo třeba mnohem větší dopad na tu společnost, než to naše zlepšení. A čím víc vlastně budete u těchto diskuzí, tak budete ten kontext chápat. Ale většinou to opravdu takhle je, aspoň z mojí zkušenosti, že když nějakému rozhodnutí nerozumíme nebo se nám nelíbí, tak většinou nám chybí nějaký informace, aby jsme pochopili, proč se udělalo. A ten biznis většinou reprezentují samozřejmě manažeři, často jsou to takzvaní produktoví manažeři v firmách, které jsou digitální, který vyvíjí nějaký software. můžeme tam zahrnovat i lidi třeba z marketingu občas nebo z produktového marketingu. Jsou to lidi, kteří řeší finance a tak dále. A to je taková zvláštní jako zhluk biznesu a v každé organizaci to, co v těch vénových diagramech vidíme jako biznes, bude někdo trochu jiný. Bude to, a to už si musíte samozřejmě zjistit vy, kdo, kdo tam jako spadá, ale jsou to většinou lidi, kteří se snaží zajistit to, že ta organizace opravdu funguje, že ať už vydělává, nebo se jí zkrátka daří v jiných metrikách, které jsou pro ně důležité, aby byla úspěšná. No a když se podíváme na to, co teda my vlastně z pohledu těchto lidí, když oni řídí tu organizaci, my přinášíme jako výzkumníci a designéři, tak mám tady pár příkladů. To nejčastější, který se především váže k výzkumu, je snížení rizika. Snížení rizika ve smyslu, že Často, když vytváříte nějakou inovaci, novou službu, nový produkt nebo něco měníte na už zaběhlý službě, tak vždycky se vystavujete riziku, že to nebude fungovat. No a samozřejmě čím víc ta vaše, ta vaše novinka se váže přímo třeba k vydělávání peněz té firmy, k prodávání nějakého produktu nebo zkrátka té experience jako takový, tak když to nevíde, tak to bude tu firmu hodně bolet. No, a to, co my děláme, že ať už nějakým iterativním testováním, sbíráním dát, analyzováním, testováním těch nových nápadů předtím, než jdou ven, tak my pro tu firmu významně snižujeme riziko, že tohle se stane. Takže to je vlastně jeden z velkých argumentů toho, co naše, co naše disciplína přináší. My to, co vlastně my děláme, kdybyste to měli takhle zarámovat, tak my snižujeme riziko toho, že ta firma vypustí něco, co bude neúspěšný na trhu. Samozřejmě nemůžeme ho snížit na nulu, protože opravdu ten trh přece jenom, nebo když něco pustíte ven, tak to má vždycky ještě jinou dynamiku, než kdy to, když to, testujete, i kdyby to bylo s desítkama, stovkama lidí, když to pak pustíte milionům lidí, tak tam budou nějaké nepředvídatelné události, ale to už je zase jiná diskuze, na to jsou taky mechanismy, jak to riziko snižovat i dál. Další takový jako hodnota, kterou přinášíme, je že hledáme nové příležitosti. Co tím myslím? Když vlastně děláme výzkum, bavíme se s těma uživatelama, zjišťujeme, co je pálí, kde mají problém, ale i třeba, co jim chybí, co by potřebovali, tak my vlastně hledáme nové příležitosti pro ty firmu, který pro ně můžou být novým zdrojem Čehokoliv zase, ať co je ta důležitá metrika pro tu firmu. Takže my vlastně jsme jedni z mála lidí v té firmě, který mají jakoby čerstvý informace o tom, kam by se ta firma mohla nově pustit. A to přináší taky samozřejmě firma, firmám velkou hodnotu. Další věc, kterou děláme, hlavně zase v designu, ale i ve výzkumu, nebo díky výzkumu, tak je takzvaná diferenciace, um, v češtině asi odlišení. A k tomu se ještě trošku dostanu později, ale diferenciace je termín, se kterým já jsem se začal vlastně seznamovat až taky jako před pár lety. Um, přív jsem to zas tak neřešil, samozřejmě vždycky člověk kouká, co dělá konkurence a tak, ale ten, to téma odlišení se je extrémně důležitý na trzích a v produktech a ve službách, který už jsou docela zavedený. To znamená vlastně ta vaše služba... Už je takzvaně komoditizovaná, už to vlastně není jako nic extra tu službu pro, do, dodávat a vy hledáte způsoby, jak se odlišit. A User Experience a vůbec uh, pochopení těch problémů a díky tomu přinášení vlastně nějakých odlišností je velká konkurenční výhoda. Ale k tomu se ještě trošku dostaneme. Další, samozřejmě spokojenost zákazníků, to je možná to, co by vás napadlo jako první. A je to určitě hodně důležitý, protože když jsou zákazníci spokojení, tak s námi většinou zůstávají deal a to znamená, mají větší lifetime value, koupí si třeba víc našich nějakých produktů nebo těch služeb, nebo nás zkrátka víc navštěvujou, Cokoliv zase je ta vaše klíčová metrika, aby vaše organizace prosperovala vyšší tržby můžeme mít občas většinou uh, user experience nebo experience design obecně uh, nemá většinou úplně přímý vliv na tržby nebo na nějaký jako f, f, finanční ukazatele, ale může mít. Uh, často to jsou potom takový ty momenty, kdy se vám podaří třeba odstranit analy, analyzovat, uh, rozpoznat a odstranit nějaký bloker třeba v transakci a díky tomuhle úkonu se něco, se něco zkrátka odblokuje, ten flow se zjednoduší a díky tomu vlastně můžete mít i přímý dopad na finanční tržby nebo na finanční ukazatele. A když se vám tohle podaří, tak to je většinou skvělé, skvělá success story, kterou potom chcete nosit a ukazovat ji všude na různých zkouškách, aby lidi viděli, že to, co děláte, má velkou hodnotu a aby vás poslouchali, aby, vám, aby na vás dali. A poslední, jenom tady v tomhle výčtu těch nejklasičtějších hodnot, které organizacím přinášíme, je pomoc s brandem, s identitou. Často to, co dělají designéři, je to, že sjednocují výraz značky a. Pokud je značka taková rozhádaná, jak už jsem to tady popisoval, že prostě každý produkt té značky dělal třeba někdo jiný, nedržel se nějakých standardů, no tak um, hodně klesá důvěra v tu značku, protože vlastně nevíte, jestli to teda jako je opravdu genuine, jestli to není nějaký skem, uh, nebo zkrátka, jestli vůbec teda někomu na tom záleží. A, a zároveň uh, v dnešní době obecně značky. Um, nebo vy skrze značky jako zákazník, zákazník skrze značky ukazuje, co je pro něj důležitý. E, to znamená nějakým způsobem to, jakou máte e, značku prostě od bod, přes počítač po služby, který používáte a pak se o tom bavíte s kamarádama, e, tak je, tak o vás něco říká. No a my zase jako researcheři a designéři dokážeme vlastně tomuhle hodně pomoct, aby ten brand komunikoval srozumitelně, aby srozumitelně vypadal, působil, a tím zvyšujeme důvěru a vlastně zvyšujeme takzvanou brand equity, to znamená hodnotu té značky. No, ale tohle není zdaleka všechno. Tohle je jenom takový, bych řekl, nejtypičtější uh, rámování té naší hodnoty. A vlastně můžete, a když si představíte, jak jak mluvíme o našich věcech běžně, tak možná tohle není pro vás uh, úplně přirozený, ale věřte mi, že vlastně, když si tohle osvojíte a budete vidět za tím, co děláte, to, že snižujete riziko, to, že hledáte pro biznes nové příležitosti, že odlišujete od konkurence, že zvyšujete spokojenost zákazníků, že máte třeba přímý vliv na klíčové metriky a že pomáháte té značce budovat důvěru a vlastně zvyšovat hodnotu té značky, tak uvidíte, že se vám bude vlastně s biznesem a s managementem mluvit daleko jednodušeji. No a tohle je takový, bude to asi maličký, tak asi neuvidíte ty detaily, ale není cílem tohle procházet. Nicméně Asana, což je jedna z velkých softwarových společností, tak má super takový biznisový a strategický články a v jednom z nich sdílela tady 65 různých cílů strategických, které firmy můžou mít. A je to vlastně, jsou v takových čtyřech kategoriích. E, finanční cíle, cíle, které jsou soustředěné na zákazníka, e, cíle, které jsou růstové a potom nějaký interní, to jsou většinou různý procesy, kultura a tak dále. No a zkuste, si, zkuste se zamyslet nad tím, ta vaše organizace, ve které ať už jste, nebo někde třeba máte brigádu, nebo ve které v budoucnu budete, e, tak jaký jsou její strategické cíle? co vlastně ona chce jako na tom vysokém levelu dosáhnout. A jasně, pokud je to komerční organizace, tak jí půjde o profit, pokud to, bude, pokud to, bude nezisk, tak mu půjde o nějaký dopad, který bude měřit zase nějakýma ukazatelema. Někdy se zeptáte manažerů, co vlastně měří, co potřebují, a oni skoro a oni nebudou vědět. To může znít fakt divně, ale nevěřili byste, kolikrát se mi to stalo, že jsem přišel jako designer uh, za manažerem, zeptal jsem se ho, co, um, co potřebuje zlepšit, aby ten produkt fungoval. A, a on, se, on nebo ona se začali vytáčet trošku v tom smyslu, že, mm, že jako potřebujeme víc prodávat, nebo potřebujeme, aby tam chodilo víc lidí a že to teda měříme tím, kolik tam chodí lidí. A, a vlastně jsem jako docela rychle pochopil, že že oni neví. No a v tu chvíli samozřejmě můžete převzít trošku iniciativu a vlastně nad tím přemýšlet i trochu za ně a s nima, a ideálně s nima, a pomoct jim vůbec tohle nadefinovat. A zase tím získáváte mnohem větší důvěru i pak pro ty věci, který, kterým chcete pomoct. A když jste kamarádi s těma lidma, kteří zodpovídají za biznis, tak i ty vaše nápady, to, že chcete, aby uživatelům se líp fungovalo s vaší firmou, tak většinou jde mnohem snadněji nic prosadit. Nicméně tady tyhle, ty všechny cíle, které tady zmiňuju, nebo které jsou tady zmíněné, tak jsou takový dobrý vodítko k tomu, jak o tom vůbec přemýšlet. Co vlastně ta firma většinou chce dělat? Většinou má nějaký finanční cíle, to je asi docela standardní, zkrátka zvýšit tržby nebo udržet profitabilitu, nebo pokud je to nějaká akciovka, třeba tak zvyšovat hodnotu pro ty shareholdry a tak dál. Co se týče customer cílů, tak to může být třeba zvyšování nových zákazníků, počtu nových zákazníků, nebo naopak no navyšování toho, jak dlouho s váma ten zákazník zůstane, a, nebo zvyšování nějaký hodnoty, kterou mu poskytujete, zase to bude mít nějaký měřítko v té firmě. A, co se týče růstových cílů, tak ta firma třeba může chtít růst, může chtít jít na nové trhy, a, může se chtít nějakým způsobem zrychlovat ten vývoj, který v té firmě je se otevírat třeba nějaký nový lokace uh, a tak dál. Nebudu to procházet všechno, ale možná cítíte, že my jako designéři a výzkumníci na spoustu z těchto věcí máme ať už přímý nebo nepřímý vliv. A zase, když se naučíte tyhle věci rozpoznávat, používat a hlavně se je zjišťovat, ono asi nejdůležitější je vlastně přijít, uh, podívat se do té firmy klidně a pokud se to nekomunikuje běžně v té vaší organizaci, tak si o to říct, jaký jsou naše jako hlavní cíle, čeho, co měříme, co jsou ty věci, které nejvíc měříme a jsou pro nás důležité, aby jsme byli úspěšní, podle čeho se ten úspěch měří. A pak můžete přemýšlet už o příběhu, jak ta vaše práce tomuhle pomáhá. Jsou k tomuhle nějaký dotazy? nebo zkušenosti vaše třeba, jak, co měříte, jestli jste tím argumentovali a dokázali jste někoho líp přesvědčit potom? Já vám věřím, že určitě někdo z vás to řešil. A bude i odvážný nebo odvážná to nás dílet. vypadá že že učebně nikdo sdílet nebude. Nevím, jestli někdo z toho online. A, dobrý den, já jsem zvyklá většinou, že se měří na peníze normálně, klasicky. Nic jiného. Hmm. Jo. A funguje to um, potom s tou vaší prací? Dokážete to jako dobře propojovat? No, tak to je otázka. Prostě buď jsou čísla červený nebo černý, podle toho se pak business nebo management chová, to, to záleží na tom, nevím, jestli to má úplně výpovědní hodnotu a nevím samozřejmě, do jaký míry do toho má vliv design a do jaký míry toho mají vliv jiný složky. Hmm. toho, co firma dodává, ale zájem hmm. je ale prostě většinou jenom o čísla. Ani tak nejde o spokojenost zákazníků, jako o to, jestli prostě jsou červený nebo černý čísla. Hmm. Hmm. Rozumím. No, to je docela typický. Děkuji, děkuji moc za sdílení. Um, jedna věc je vlastně zkusit si vůbec jako, um, tu naši práci převádět na peníze. Um, ono to jako je občas taková trošku magie, protože t samozřejmě spousta, pokud to není vyloženě takový ten test, který jsem zmiňoval, že zkrátka uděláte nějakou změnu na, na té vaší službě, dokážete přesně měřit tu klíčovou metriku a, a opravdu pak vidíte to, že to jako mělo nějaký efekt, ty úplně nejtypičtější v tomhle směru a nejjednodušší jsou i různé optimalizace nákupních košíků, kdy prostě na e-shopu nebo na čemkoliv, kde prodáváte službu, zkrátka zjistíte, že tam je nějaký bloker, zkusíte nějakých pár variant, jak ho odstranit, a když se vám to podaří, no tak ejhle, třeba jste zvýšili o jedno procento tržby, to může být docela hodně peněz, takže s tímhle se dá hned samozřejmě přijít a říct, tohle byl váš příspěvek k tomu. Ale často, když firmy měří opravdu jenom peníze, tak se vystavují riziku, že budou dělat rozhodnutí, které poškodějí toho uživatele. To je zase naše příležitost třeba zkusit tomu biznesu navrhnout, aby měl takzvané sekundární metriky, které vlastně se dívají na to, jestli taky ty lidi, co tu službu používají, jestli jsou spokojení. Protože často, když se optimalizuje jenom na e, peníze, tak to je samozřejmě důležitý a to je většinou ta primární metrika u komerčních firm. No ale e, pokud pak, jako se díváte jenom na tuhle metriku, no, tak můžete dělat docela prasádny typu e, Ryanair, e, všechny možné dark patterny, e, pojištění, aniž byste ho chtěli a já nevím co všechno. Jasně, ono to možná bude nějaký jako době vydělávat a fungovat, ale ty lidi se taky dost naštvou. Možná pokud nebudou muset, tak už k vám potom nepůjdou. Takže vy sice máte nějaký krátkodobý zisky, ale možná dlouhodobě to není nejlepší strategie. A proto se občas ty firmy, které jsou v tomhle jako chytřejší, pořád chtějí optimalizovat na výkon těch tržeb, ale zároveň nechtějí, aby zákazníci byli spokojení a neutíkali od nich, tak zavádějí různé sekundární metriky, právě třeba spokojenosti zákazníků. A když udělají nějakou změnu, tak měří ten výkon finanční, který ta změna udělala, no ale zároveň se dí, dívá, jestli jim to nerozbilo tu metriku té spokojenosti. A to se může dělat různýma výzkumama, uh, posíláním dotazníků nebo se díváním na to, uh, jak uživatelé tou cestou procházejí a jestli najednou se nám někde nezasekli. Tak jo, já teď prolítnu ještě tohle téma uh, té experience economy a co to vlastně je a proč uh, jsem o tomhle Vůbec nazval, nebo potomhle, vůbec nazval tu přednášku. Um, my žijeme ve světě, um, kde experiences, nebo nějaké vaše zkušenosti, zážitky, když to řeknu takhle, jsou jedním teď jako z hnacích motorů um, nějakého ekonomického výkonu firem. Možná to zní trochu uh, složitě, nicméně dostaneme se, já vám hned, hned vás jako provedu krátce, co tím myslím. Uh, tyhle ty dva pánové ekonomové konzultantní strategi strategists uh, Joe Pine a Jim Gilmer už v roce 99 uh, vydali tady tuhle tu knížku poprvé, která se jmenuje The Experience Economy. Uh, už vyšly další vydání, ale ve skrze ta knížka samotná se skoro nezměnila, kromě nějakých příkladů. Pořád to, co napsali před nějakýma 24 lety, uh, pořád platí. A oni vlastně mluví o tom, jaká je nějaká progrese ekonomické hodnoty. Určitě, když jste se setkali třeba s nějakou základní ekonomí, eh, tak si vybavujete takový ty výrazy eh, primární, sekundární, terciární ekonomika. Eh, pokud ne, tak se to teď stejně projdeme, takže to je v pohodě. Nicméně eh, většinou že někdy eh, před eh, eh, zemědělskou revolucí, tak vlastně taková ta hlavní jako věc, ze kterých jsme jako lidstvo těžili, která nám přinášela hodnotu, tak byly nějaký komodity. To jsou věci, které jsou zaměnitelné, nějaké jako uh, extraktujeme, uh, ať už ze země, nebo uh, ze vzduchu, z vody, prostě z nějakých jako fyzických uh, přírodních zdrojů. A těm říkáme komodity, to je běžný. Uh, když jsme jako přešli dál, a začali jsme ty věci nějakým způsobem industrializovat a začali jsme z nich vyrábět zboží. A tak jsme se dostali vlastně do, do takové nové generace, kdy už ta komodita jasně prodávala se, ale už to nebylo to hlavní, za co jsme utráceli obrovské peníze. Naopak, ta hodnota, za kterou lidi byli ochotní dávat ty svoje vydělané peníze, bylo to zboží. A to mělo, vyšší, to mělo vyšší hodnotu a samozřejmě tím pádem vyšší cenu. No, někdy od, řekněme, půlce minulého století, uh, přišly ještě jako víc na světlo služby. To znamená, že zase lidi byli víc ochotní platit za to, když ještě ta služba uh, něco udělá s tím produktem, než se ke mně dostane. A tyhle dva autoři argumentují tím, že ta doba služeb, jako toho hlavního, co hýbe ekonomikou, um, že postupně odeznívá, a že to, aby firma byla úspěšná, tak musí designovat zážitky. Musí designovat to, že to, co, to, co vy si odnesete, je nějaká jako dobrá vzpomínka vlastně. A, a pojďme si to trochu ještě projít. To, že třeba prodáváte kávu nebo prodáváte nějaký, nějakou základní surovinu, potom z toho uděláte zboží a potom třeba díky tomu, že si objednáte tu službu, tak co to pro vás dělá primárně, že vám to šetří čas. Většinou, když si kupujete nějakou službu, tak vám šetří čas. A to je ta, to je ta velká hodnota pro vás, proto jste ochotný za to utratit nějaký peníze nebo nějakou energii. Zatímco ty zážitky a zkušenosti, tam ten čas naopak chcete trávit. Takže vlastně ty firmy si od vás trochu kupují váš čas. Kdybychom si to měli jenom trošku přiblížit tak a vztáhnout to k user experience, tak vlastně my, když děláme nějaký produkty teď, a často se o tom takhle mluví, že co dělá jako user experience, je, že dělá ty produkty, služby a všechno tak je dělá tak nějak hezčí, dělá jednodušší použití, zákazníci jsou spokojenější, je to třeba přístupnější, takzvaně convenient. No a na co se soustředí víc ta, ta experience economy, je, že to je něco, z čeho si uchováte vzpomínku, zároveň, že to bude hodně osobní, protože z podstaty věci, když něco prožíváte, tak to prožíváte unikátně jenom vy, nedá se to nějak zduplikovat, takže je to osobní. No, a je to ta, je to čas, který trávíte. Um, nebo čas, který si vlastně od, od vás ta firma kupuje tím, že s ní trávíte čas. Um, co se vlastně děje postupem času v tomhletom řetězci té ekonomické hodnoty, tak je, že jak se jako zvykáme, jak vlastně postupujeme uh, v tom, že umíme věci rychleji dělat, um, a umíme je dělat s nás, tak, tak se takzvaně komoditizují. To jste určitě zaslechli, že něčemu hrozí, že to bude komoditizováno. V našem případě, třeba teď se o tom mluví, je možná navážu i na tu diskuzi o AI, nebo ne diskuzi, ale otázku ze začátku ohledně AI. Teď se třeba v designu, už se o tom mluvilo před lety, ale teď najednou je to takový krystaličtější, že to, co my vlastně děláme, třeba různý ty interface, interfejsy, že něco designujeme a tak, takže se z toho postupně bude stávat komodita, že to prostě si někde koupíte balíček těch různých prostě batnů, UI interfejsů a tak, a možná do budoucna vám to i jako udělá ta AI celý. Takže to vlastně není něco, čím se nějak brutálně odlišíte, to prostě bude zboží, který si jako koupíte bez nějaký velké emoce prostě na spotřebu a, a na zdar. A tohle, tomuhle se ty firmy snaží většinou vyhnout, protože ve chvíli, kdy ta, to, co děláte, je komoditizovaný, tak to znamená, že soutěžíte na cenu. A že vlastně musíte jít s tou cenou dolů níž než konkurence, protože o tom to vlastně už celý je. A to není moc dobrý, a to není moc dobrý biznis, když soutěžíte jenom na cenu a vlastně snižujete a snižujete ten svůj výdělek. A když se na to podíváme ale z druhé strany, tak vlastně, abyste se dostali o ten jako level dál a vlastně si udrželi tu konkurenční výhodu, uh, tak vždycky customizujete, co tím myslím, že to nějak jako upravujete pro konkrétního zákazníka. A když upravujete zboží pro konkrétního zákazníka, tak už je to vlastně služba, jo, představte si, že jste si koupili, uh, že jste si koupili dort jako zboží v jedné fázi, No a když vám někdo ten uh, dort ale jako upraví na míru, ještě vám ho zabalí, dá vám na něj jménovku a všechno, tak už si vlastně kupujete službu. Um, když ještě navíc, uh, vy ani nemusíte už ten dort dělat, protože celou, celou tu experience, to znamená nějakou novou oslavu třeba, pro vás někdo zařídí a udělá vám z toho vlastně jako třeba celý odpoledne, um, tak, už si, tak už si kupujete vlastně ten zážitek a za to jste ochotný většinou si připlatit. A aby jsme to ilustrovali něčím, tak třeba káva je taková typická, typický příklad, který tyhle dva autoři hodně používají. Na začátku je nějaká ta komodita, to jsou ty kávový zrna. Ty stojí naprostou frakci dolarů za jeden šálek, který potom z toho uděláte. Když, toho, když to teda upražíte, dovezete někam, zabalíte, obrendujete a prodáváte zabalený kafe, tak to je to zboží. Ale to už dneska taky, že jo, ta konkurence je obrovská. Ten šálek si prostě uděláte za pár korun vlastně z tohohle a ta firma na tom vydělává tak přiměřeně. Když půjdete do nějakého stánku, kde si koupíte kafe, třeba za 30, 40, 50 korun, takový ty běžný stánky bez nějaké služby, prostě kupujete si kafe, ale už vám ho někdo udělá, tak to je ta služba. No, ale pak jdete do nějaký Third Wave kavárny nebo jdete do Starbucksu, který tyhle autoři často uvádějí a tam najednou za to kafe ve Starbucksu ještě s nějakými dalšíma věcma prostě dáte třeba 100, 120 korun. A ten vlastně nárůst té ceny je obrovský, protože vy si nekupujete už jenom kafe, ale vy si kupujete to, že jste v té kavárně, že tam trávíte nějaký čas, že je vám tam možná dobře, že to nějak reprezentuje vaše hodnoty, protože prostě tam jste a tím se chcete i trochu prezentovat a tak dál. Takže to je vlastně ten zážitek, který vy si kupujete a který vlastně i to zhodnocení té ceny, který jste, nebo který lidi jsou ochotní za tohle zaplatit, je vlastně násobně vyšší, a to je jeden z důvodů, proč je tohle pro firmy jako zajímavý. A to samé, tohle je vlastně ta, ten ukázka s tím dortem, kdy na začátku vlastně ty komodity jsou uh, mouka, cukr a tak dál, někdo z toho uh, umíchá doma dort, uh, ale vy si můžete už uh, vlastně ten dort jako koupit si už nějaký předho, nějaký polotovary, můžete si ten dort uh, udělat trošku jednodušší a rychlejší, nebo si ho můžete koupit jako službu, a, no a nebo si, jak už jsem říkal, můžete vlastně objednat celou tu experience, včetně všeho. Ne, já si můžu vrátit ještě, skočit hmm. vám do řeče a vrátit se k tomu, jak jste říkal, návrhy řešení a, a, to a umělou inteligenci, ale teď tohle to už jsou přece balíčky, nejenom jakoby mouka, cukr a, a, někdo mi udělá dort, ale i jakoby návrhy, že jo, já, když budu teď rozjíždět e-shop, tak už si jakoby pořídím Vlastně jako šablonu nemusím už ho jako Jasně. vyťukat kůťukat kódově a stejně tak hru, mm. a když budu teď vymyslím nějakou super úžasnou hru, tak ji nebudu ťukat od mm. zdrojového kódu od začátku, ale prostě si koupím nějaký frameworky, které už jako fungujou. Mm. Takže si myslím, že to je nejenom o nějaký narození nový v Oslavě a kafe u Starbucks nebo to je úplně jedno kde, ale už i jako o tom, co zážitek, tak já přidám k tomu, co už je běžně dostupný všude, ne? No jasně. To jste to hezky popsala. Přesně jste popsala to, že právě ty věci, které dřív, že jo, se za ně jako platili velký peníze, protože to, abyste měla základ třeba nějaký hry, eh, tak to musel že někdo nakódovat a tak a ještě před eh, tjo, pěti, deseti lety eh, ty programátoři těchto částí vlastně byly extrémně ceněný a ten kód měl velkou hodnotu. No ale dneska už takovou hodnotu nemá, právě že se takzvaně komoditizoval. Už je, jakoby, už je z toho víceméně zboží, který vy si koupíte a pak vlastně, abyste se odlišila, tak tomu musíte přidat nějaký věci kolem. Už to samotný, že vlastně vytvoříte jako tu hru, eh, tak už není takový problém jako bejval. A tím pádem ta hodnota toho eh, samotného klesá. Dává to smysl? No jasně, já tomu rozumím, jenomže no. vy jste říkal, že to by firmy nechtějí, že jo, ale teď už tomu by úplně nejde zabránit, protože to, co mě v novém e-shopu rozbodliší od Amazonu, si myslím, mm -hmm. není jakoby ta vlastní struktura toho e-shopu, protože jsem schopná dost dobře ho nakopírovat, ale mm -hmm. právě ta zkušenost, že jo, no. takže ty firmy to sice nechtějí, ale na druhou stranu nemají jinou možnost, jestli na to koukám správně. Jo, jo, ne, oni, oni, to nechtějí, no ve smyslu, uh, ono se to stane tak jako tak. Takže právě ta firma, pokud chce být úspěšná, pokud chce vlastně být, uh, pokud chce být výdělečná, tak musí akceptovat to, že ty věci, které dělá, uh, časem vlastně budou komoditizovaný. Takže se musí dívat pořád dopředu, co teda může vlastně dělat dál, aby uh, furt ten úspěšný jakoby edge si držela. A vlastně k tomu může pomoct tenhle ten framework, ty experience economy, vlastně uvědomění si, že ty spousta těch věcí, které teď děláme, jsou už komoditizované a my musíme vlastně přidat a dívat se ideálně vlastně na tu experience třeba, což může být lepší customer service, může to být něco osobního, většinou, většinou s tím spojená třeba nějaká komunita a tak dále a tak dále. A protože ten samotný e-shop, jak zmiňujete, už je v podstatě komodita. Ale vy se můžete podívat vlastně na spoustu dalších věcí kolem něj, který z něj udělají vlastně zase ceněnou zkušenost. A ty autoři ještě jakoby uvádějí v nejnovější vydání za poslední dva, tři roky, tak ještě přišli s takovou jako novou pátou, řekněme, ekonomickou hodnotou, který říkají transformace. A to jsou vlastně to, když ještě máte jako už nějaký zhluk těch zkušeností nebo těch zážitků, ale zabalíte je pro někoho tak, že ho nějakým způsobem transformujete. To jsou všechny takové ty kurzy, které třeba vám uh, můžou pomoct vydat se nějakým novým směrem, co se týče zaměstnání, nebo vám pomoct realizovat nějaké vaše sny, co se týče uh, toho, jak se chcete cítit, jak chcete vypadat a tak dál, a tyhle různý um, vlastně produkty, které už se dneska často objevují, uh, tak by ty autoři zadili vlastně do týdletí. ještě jako další už customizovaný, zase ještě víc personalizovaný a sloučený uh, ekonomiky těch experiences. Ta kterou vlastně v dnešní době zase je to ta hodnota, kterou to přináší lidem, je vysoká a a proto se tím můžou firmy odlišit a vlastně díky tomu i třeba přežít. No. Tak to jsme si prošli jenom vlastně tu uh, experience economy, co to vlastně je, uh, jestli to dávalo smysl. V podstatě jde o to, že mm, to, co, za, co jsme, za co jsou lidi ochotní utrácet, Co je pro, co pro ně má hlavně hodnotu. To je to důležitý tak se v průběhu desetiletí a staletí mění. A čím jsme bohatší, čím ty věci, které vlastně nám v minulosti dávaly tu hodnotu, tak čím je to pro nás jednodušší je vyrobit, uspokojit, udělat, tak, a tak o to víc vlastně se ty firmy musí snažit, vždycky jako víc o to patrovíš. A dlouho, dlouho se mluvilo o tom, že, servis, že služby jsou ten jako svatý grál, že tam zkrátka v této ekonomice jsme, těch služeb, ale vlastně v dnešní době a už jednoznačně poslední deset let jsme tady v té době těch zkušeností, aspoň ve spoustě odvětví to tak je, a na co se můžeme soustředit i do budoucna, je přemýšlení o tom, jak můžeme jako lidem pomoci realizovat pomocí vlastně nějakých širších transformací, což znamená to jako jaký delší proces, který je vám na míru dělaný. A abych to zasadil ještě do jednoho kontextu, proč o tom vlastně mluvím, protože firmy, když přemýšlejí o tom, jak sami sebe pozicovat a jakým způsobem přemýšlet o konkurenci, tak často využívají takovýhle základní model, což je portruf model generické konkurenční strategie, takový kostrbatý název trošku, ale v podstatě tam jde jenom o to, že vy si na začátku vybíráte trhy, na kterých chcete soupeřit, jestli jste nějaký jako volume brand, to znamená masový brand, který vlastně se dívá na velmi široký spektrum potenciálních uživatelů nebo zákazníků, nebo jestli si vybíráte nějaký užší segment. A potom, jestli v tomhle širším nebo nebo užším segmentu soutěžíte tak, že snižujete náklady, a nebo jestli soutěžíte tak, že se snažíte odlišit. A jak už jsem říkal, hodně firm se chce odlišovat tím, se nechce odlišovat nákladama. Protože to je vlastně, jakmile akceptují firmy tady tu hru, tak je to velmi těžké, protože vždycky může přijít někdo, kdo to prostě dá ještě níž, nebo kdo bude klidně do mínusu jenom, aby vás jako tu společnost zničil. Takže tady tomuhle se často firmy snaží spíš vyhnout. A právě se snaží dívat na tu diferenciaci. A tohle, zase, když vy budete vědět, jako designéři a výzkumníci, tak toho můžete využít, protože, jak už jsme si říkali dřív, to, co my děláme, hodně pomáhá té diferenciaci, odlišení. My zjišťujeme ty potřeby, my se snažíme vlastně jako navrhnout nějaký nový řešení. A tyhle řešení, když pomáhají té firmě se diferenciovat, no tak je to velké, velká konkurenční výhoda. No a než se pustíme jenom do tohohle posledního takového schrnutí, máte k tomu nějaký dotazy nebo vás k tomu něco napadá? Já si můžu, já vím, že jsem protivná, ale Pohodě, zase říkáte uh, diferencovat a tak dále. Když teď vezmu příklad České pošty, která je už několik let ve ztrátě, a kdyby nebyla státní podnik, tak už dávno není. Hmm. Tak uh, řešení její aktuální situace je, že zavře teď si se nepletu 30% poboček což je víceméně to jediné, co ji diferencuje jakoby od všeho ostatního. Tak je to pravda, že jakoby většina společností se chce diferencovat? Protože tady na tom příkladu je, že pro ní jakoby jediný řešení pro to, jak jakoby uh, tu ztrátu není využití tý, toho rozdílu, ale toho, že prostě užízne náklady. Jo, tak to je dost specifická situace, že? Jo? když tam, e, Já s váma souhlasím, ale řekl bych, že zrovna jako státní podnik, který je nějak dotovaný, e, tak musí samozřejmě v ideálním případě má generovat peníze, e, aby právě pomáhal, e, ale zároveň poskytuje nějakou službu, takže vlastně, že jo, někdy jsme ochotní ho i dotovat, pokud ta služba nám přináší nějakou hodnotu, kterou e, by bez té dotace e, nebyla schopná jako žádná komerční firma poskytovat. Uh, nevím, jestli bych se tady chtěl úplně pouštět do analýzy České pošty, protože v tom nejsem, uh, protože jsem s ní nikdy nepracoval a neznám tam to pozadí. Uh, ale já vlastně jenom bych možná dodal, že já jako neříkám, že to je to jediné, čím se firmy můžou odlišovat a co je dělá uh, finančně zdraví. Samozřejmě to, že máte nějaký jako uh, nákladový management, že chápete, jaký vaše pobočky mají náklady. Uh, že udržujete nějakou jako finanční zdraví té společnosti, tak to je jedna věc. A pokud to ta firma dlouhodobě neumí a pod, díky tomu je ve velké ztrátě, no tak, uh, tak je nejdřív potřeba tohle napravit. Že jo? Ale to je možná trošku jiná disciplína. A já se bavím víc o tom, co těm firmám pomáhá se na tom, na tom trhu ještě jako odlišit a získat nějakou konkurenční výhodu. Jasně, já jsem nechtěla být jako, mm. to je, samozřejmě se tak můžeme pouštět do nějaký diskuze o tom, jestli to stát umí jako takové, že jo, a, mm. a tak dále, a to asi nepatří sem. Jenom, že nedávno to proběhlo v, mm. v zprávách, tak mě to jakoby zarazilo, protože Jasně. kvalitou služeb, dostupností a tak dále, ta česká pošta vyloženě ztrácí, že jo, a to, že ty pobočky jsou, si myslím, že právě to čím se jakoby odlišuje. A na co by naopak měla podle mě uh, dávat jako důraz, tak jsem jenom se chtěla zeptat, ale je to hmm. jakoby jenom můj názor a máte pravdu v tom, že ta státní zpráva, to je úplně jako, to je úplně to se neřídí politika k tradiční ekonomikou to za to. Dobrý, nic nebudu mít, Já myslím, jste, že jste ještě narazila jako na dobrý na zajímavý podnět v tom smyslu, že nebo aspoň z mýho pohledu uh, nechci to kdyby, hodnotit ale uh, Teď je také samozřejmě otázka, jestli to odlišení jako je udržitelný a jestli ho taky jako lidi fakt chtějí a potřebují v nějaký větší mase. Protože samozřejmě jako to, že tady mluvím o odlišení se nebo nějaký diferenciaci, no tak ta diferenciace ale opravdu musí být taky v tom smyslu, že, že vám pomáhá, navýšit tu poptávku, že jo? že se odlišujete něčím, co ty lidi jako opravdu chtějí, jsou za to ochotní zaplatit a díky tomu vlastně ta vaše firma prosperuje. To je jakoby ten point. Uh, ve chvíli, kdy děláte diferenciaci tak, že jasně, možná je to odlišení, ale není finančně udržitelný, uh, protože ho možná tolik lidí ani už nevyužívá v tomhle příkladě, nebo tak bych to nějak jako asi si uměl představit, uh, tak to asi nebude dobrá cesta. Tak možná to by mě jenom k tomu napadalo, že samozřejmě zase to už se dostáváme k tomu, jestli uh, si taky umíte spočítat ten business case zatím. Protože nápadů je všude spousta a je třeba nápadů na odlišení, ale jestli ty nápady potom uh, jsou taky finančně udržitelný, to je samozřejmě ten další krok potom. Jasně. Já si do teďka myslím, myslím, že pošta vede v tom, co se týká jakoby starší generace, že nějaké doručování, výplat chodu a tak dále. A myslím si, že do teďka vede v tom, že když někdo bude něco někam posílat, tak prostě půjde na poštu, byť to spousta jakoby doručovacích společností umí. Než hmm. to, když si necháváme, něco necháváme posílat, tak využíváme už ty jiné společnosti, protože nám to prostě dovedou domů, dovezou domů, nebo nám to nechají někde, kde mají otevřeno díl, než je do půl čtvrtý a tak dále. Hmm. Ale uh, hraje tam hlavní roli to, že pošta je státní podnik, a to by bylo opravdu mnohem širší téma. Hmm. Ale myslím si, že ty pobočky, pokud by se to správně uchopilo, je něco, co je prostě diferencuje. Protože byť i zásilkovna, že jo, když teda budu jmenovat, a to je jedno, to je zásilkovna, to je PPL, to je jedno, hmm. tak ty pobočky nemají, ale vlastně si zřizují jakoby ty partnerské místa, že jo. Hmm. Takže to je něco, co prostě evidentně bylo potřeba, když to ta hmm. pošta je má. A evidentně s tím asi jakoby zacházet úplně neumí, ale to je ta otázka toho státního podniku asi v tomhle případě a nějaký ty propočtu, co jo, co ne a tak. Hmm. No a vlastně jste hezky narazila na jako jeden příklad, kdy ta diferenciace na začátku byla vlastně jako velká výhoda když si vezmete, já jsem byl žil v Londýně před x lety, tak vlastně tam to bylo docela běžný, že spousta firm využívala různé potraviny a další místa k tomu, že se tam dali vyzvedávat a posílat od nich balíčky. Když jsme se sem vrátili před několika lety, tak vlastně tady to ještě skoro, ne, tady to v podstatě nebylo, a pak, pokud se nemýlím, tak začala zásilkovna, jako jeden z prvních vlastně tenhle model okopíro, okopírovala ze zahraničí. A v jednu chvíli to byla vlastně obrovská diferenciace, obrovská výhoda, ale najednou to začaly dělat všichni ostatní, nebo spousta dalších těchto těch firem a v tuhle chvíli už je to vlastně běžný. Takže zase ta firma musí hledat jako další věci, čím se teda bude odlišovat mimo to, že používá tady tuhletu síť partnerů. Že? A, takže je to vlastně pořád takový koloběh, kdy člověk musí jako hledat dál. To není o tom, že jako jednou to najde a zůstane na místě, ale vlastně když se dostane do tohohle mindsetu. Uh, tak to může i vlastně zprocesovat uvnitř té firmy, že pořád hledá, uh, co dalšího pro tu diferenciaci nebo pro to zlepšení zkušeností může udělat. Tak jo, já bych se ještě jenom zastavil u takového skrnutí, když byste vlastně um, měli nějaký ten svůj nápad prodat uh, ve vaší organizaci, uh, tak jenom na co pamatovat, na co myslet, když tohle budete dělat, a když tak tady v tomhle článku je tam hodně příkladů, je to tam sice postavený kolem specifického jednoho produktu, ale je tam, řekl bych, 95 toho článku je generický. A na začátku si vždycky chcete zamyslet nad tím, jakou uh, strategickou potřebu nebo příležitostí společnosti, tak jak jsme se o tom bavili, uh, vlastně adresujete. Jestli pomáháte té firmě. Udržet zákazníky, nebo jestli pomáháte získat nový, a tak dále, jak už jsme to procházeli. Uh, potom chcete vlastně představit, uh, jak to teda uděláte, co je ten váš nápad, jak to chcete udělat a jaký očekáváte cíle. Uh, z toho můžete jít ještě do většího detailu těch přínosů, který to přinese. Uh, měli byste ideálně zkusit odhadnout náklady. Um, a my často, my kteří nejsme jako finančně vzdělaný třeba klasicky, jako myslím tím klasický finanční vzdělání, tak máme z tohohle většinou trochu strach, že to jako nebude dost přesný a tak. Tak můžu vám říct, že většina finančníků, kteří se v tom pohybujou, tak vlastně často odhadujou. A když řeknete, že je to odhad na základě těch a těchto předpokladů, tak je to úplně v pořádku. Nemusíte to mít úplně perfektně spočítaný, když řeknete, že to je váš odhad a že jste použili vlastně takovouhle nějakou um, uh, premisu. Pokud vidíte v tom svém přístupu nějaký rizika, je dobrý je zmínit. Um, většinou, když chcete něco nechat schválit, tak je dobrý představovat několik scénářů, to znamená říct, máme tyhle třeba tři varianty. Často u nějakých, pokud je to větší věc, tak můžete představovat věci typu, že máme konzervativní přístup, vyvážený přístup a potom nějaký inovativní přístup. A, a můžete k tomu dát své doporučení. A proč si myslíte, že zrovna tenhle ten přístup by byl nejlepší? A pokud to jde, tak zase můžete odhadnout i ten finanční přínos. To znamená, co tohle, to, co děláte, přinese. A když říkám finanční přínos, tak už jsme si zvykli během celého toho času, co spolu trávíme, může to být nějaká další metrika, která pro tu vaši společnost je důležitá. No a na konci je taky dobrý opravdu říct si o to rozhodnutí. Jestli to, co chcete udělat, jestli to teda máte schválený, jestli to máte potvrzený, jestli teda můžete jako s tím jít dál. A protože často se to občas tak jako uhraje do autu, i když e, i když jste všechno udělali prostě tak, jak nejlíp jste uměli, e, dáváte všechno na stůl, všechny argumenty, a pak se to stejně tak nějak třeba jako odmlčí. To se občas minimálně mně se to určitě několikrát stalo s různýma e, manažerama. Takže když budete přemýšlet o tom, jak ten svůj nápad prodat, tak tohle jsou takové moje doporučení, e, co zmínit a jak o tom přemýšlet. No, tak kdybych to měl tak shrnout, uh, tak bych vám chtěl doporučit, uh, abyste přemýšleli trošku jako prodejci, uh, abyste přemýšleli v širším kontextu vaší organizace, to znamená, uh, abyste se dívali, co je kolem vás, co vlastně pro tu firmu je důležité, o co usiluje, jak vůbec ty další jednotky kolem vás uh, oddělení nebo nějaký týmy, jak tomu vlastně přispívají a jak přispíváte vy konkrétně, a jak přispíváte k těm klíčovým metrikám, o kterých jsme se tady bavili. Zkuste, nebojujte za uživatele proti biznesu, ale bohuži, když už nebojujte radši vůbec, ale uh, přemýšlejte a snažte se vlastně ten život uživatelů udělat co nejlepším, ale zároveň, a zároveň přemýšlejte, jak to pomůže tomu biznesu, protože myslím, že nejlepší, o co bychom měli usilovat, je tady jako win-win v tomhle případě. To znamená, že to, co děláme, pomůže těm uživatelům, bude se jim žít líp, budou, líp, budou radši používat tu naši službu. No a skrz to to pomáhá té naší firmě být lepší, ať už to lepší znamená cokoliv. A. U jste přemýšlet o těch vašich návrzích jako o business caseu, něco, co prodáváte a proč by si to vlastně ty lidi, kteří vás poslouchají, měli chtít koupit. A teď to nemyslím, může to znít tak trošku jak z nějaký poutě, ale ono to tak není. Vlastně, když chcete někoho přesvědčit o tom, že ten váš návrh, nějaký vaše tvrzení, nápad je dobrý a chcete ho realizovat, tak ho vlastně potřebujete prodat. A je dobrý o tom takhle přemýšlet a nebát se toho. No a Poslední, když se vás někdo bude ptát, proč vlastně se všude mluví o experience, všechny možné patvary od user experience přes customer experience po brand experience a já nevím, kolik dalších variací experience najdete, tak jeden z důvodů, proč se tolik o tomhle mluví, je to, že jsme v experience economy a že tohle je vlastně jeden z těch jako levelů od služeb dál, který v tuhle chvíli přináší velkou hodnotu lidem a skrz to firmám. A když chcete tady v tomto prostředí uspět, tak jeden ze způsobů, jak uspět, pokud nechcete snižovat náklady, je diferenciovat se um, skrz to, že rozumíte svým zákazníkům a, a skrz tu diferenciaci máte konkurenční výhodu. No a to je všechno. se připojil a podělal se s námi o své zkušenosti. Já se zeptám, jestli jsou nějaké dotazy. Může může. Ještě máme nějakých deset minut, tak klidně tady přemýšlel na sebe. Budu moc rád a můžeme klidně jako jít i samozřejmě za to téma dnešní, když budete chtít. Já vím, že tam ze třídy na začátku byla ta otázka ohledně AI a jaký dopad by mohlo mít na e, naši práci. Tak možná se můžu zkusit dotknout tohohle a když vás ještě napadne třeba něco v průběhu, nějaké další otázky, e, tak se rád pokusím zodpovědět. E, já myslím, že bude jako hodně zajímavý e, vlastně sledovat, e, jakým způsobem se začnou jako spousta těch věcí, které jsme si mysleli, že nám jako zůstanou, jako těm designérům a výzkumníkům, jak rychle se, bude, jak rychle se budou nahrazovat. Myslím si, že jako uh, grafický design, právě ty design systémy, který jsem zmiňoval, to už když jsme je vytvářeli před lety, tak myslím z té práce, kterou jsme dělali a kterou jsme kolem sebe viděli, že to vlastně dělají všechny týmy a že dělají víceméně tu samou práci, že to je vlastně zralí na nějakou automatizaci. Uh, tak jsme už jako cítili, že to je vlastně práce, která nějak dává smysl jako v tu danou chvíli, ale že asi jako to není nějaký téma, který takhle zůstane dlouhodobě. A myslím si jako za mě osobně, když jsem třeba i dělal před lety rozhodnutí, jakou cestou se dál vydat jako designér a výzkumník, um, tak právě jedna z těch... Um, jedne, vlastně jedno z těch mých rozhodování bylo, jestli ty věci, které dělám a které nabízím, jestli budou snadno komoditovat, víte, co se snažím říct, jestli se snadno z nich stane nějaká komodita. A vlastně mi z toho vyšlo, že ze spousty věcí by mohlo. A že to, že dokážu třeba jako překlenout tu, tu sílu a tu, ten benefit, který design a výzkum přináší, a a spojit to vlastně s tím, že budu schopný těm firmám radit, jak toho využít, jak to, správně, jak to správně zakomponovat do jejich procesů a tak, že bude něco, co nutně nebude až tak jednoduchý, protože každá firma je jiná, musíte ji pochopit a tak. A je to něco, co aspoň věřím do budoucna, bude pořád ne tak snadno nahraditelný, i když člověk nikdy neví. A ale určitě si myslím, že je o tomhle dobrý přemýšlet a že jakmile kolem sebe vidíte věci, které se, se dělají často, které vlastně mají nějakou logiku zatím, tak dřív nebo později se určitě objeví nějaký tool, který to začne automatizovat.